Dobrý den, vážení diváci. Dnes, 6. prosince 2016, se na střední průmyslové škole v Liberci koná první den otevřených dveří. Tak se na to jdeme společně podívat. Nyní tu mám stávající studentku Báru z L3. Ta nám teď zodpoví pár otázek. Báro, čím si myslíš, že naše škola vyčnívá mezi ostatními? Tak já si myslím, že hlavně tou historií školy, protože letos jsme slavili 140 let od jejího založení a hlavně tou pověstí. Co se ti líbilo na dnešním dnu nejvíce? Já osobně miluju dílny a 3D tiskárny. Chtěla bys si do kamery našim divákům něco vzkázat? Tak určitě bych vás chtěla pozvat na dny otevřených dveří. Přijďte, rádi vás tu uvidíme a doufám, že vás některé z vás uvidím jako studenty prvních ročníků příští rok. To je pro dnešek vše. Pokud jste naši školu ještě nenavštívili, neváhejte a navštívte ji buď to 7.12.2016 nebo 9.2.2017. Tímto se s vámi loučím.